Ahojte. Čau. I my z kapely Emerald Shine bychom vás rádi pozvali do Nasavrk, kde se na samém konci července bude konat již tradiční keltský festival Lugnasad. Přijedeme vám zahrát fantasy metal, při kterém si budete moct pořádně zapařit, ale taky se občas sklidnit a zasnít. Na festivalu se objevíme vůbec poprvé a moc se těšíme. Takže zdar na Lugnasadu. Pardon.